Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat na aktivní profilaxi. Mám pro vás dva hráče, dva diagramy. První diagram bude Michal Tal a v tom druhém bude Anatolij Karpov. Dva velcí šachisti šachové historie a já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Pojďme na Tala a pojďme se podívat na tuhletu pozici. Ta moje první otázka nebude těžká. Zeptám se vás, kdo stojí lépe a proč? A doufám, že na první dobrou vidíte, že ten bílý má výhodu. Ta bílého výhoda právě bude v tom, že černý má špatné figurky. A z těch špatných, ty ještě horší jsou tyhle ty dvě. Jezdec a věžka na B8, věžka na A8 samozřejmě, jsou neaktivní černého figurky. Největší problém je jezdec na B8, který právě díky tomu, že není ve hře někde, tak blokuje věžku na A8. Takže dalo by se říct, že ten černý má teďka velké problémy, ale jenom do doby, dokud nedá to jezdce do hry. A přesně tak to má přemýšlet bílý. On moc dobře ví, že má výhodu a že o ní nechce přijít. Nechce prostě, aby se začalo zase bojovat od nějaké nejasné pozice, ale přál by si, aby tyhle ty problémy toho černého tam byly co nejdýl. Dobře, teď přichází právě otázka na tu aktivní profilaxi. Víme, kde má ten černý problémy, chceme, aby je měl co nejdéle. Co má hrát bílý? Dobrá. Takže možná vás napadla tah dáma A4. V tomto okamžiku se můžeme pochválit, protože jsme zabránili černému, aby dal do hory svého jezdce. Na druhé straně se nepochválíme, protože jsme neviděli tah střelec na F8, kde nám ten černý napadne věžku, my někam couneme a ten černý dá jezdce na C6 a to jsme přeci nechtěli, aby ten bílý se dostal tak zadarmo zpátky do hory. Dobře, vidíte, jak ta výhoda je nestává. Prostě stojíme dobře, uděláme špatný plán, špatný tah a výhoda je pryč. Tak možná bychom mohli hrát dáma na D1. Ta myšlenka je to, že jsme zastavili tah kůň D7. Dobře, nějak tak dovolíme jezdce na C6, zatah věž na D7 a mohli jsme jednu výměnu vyměnit za druhou, protože teda nehrající kůň je na C6, ale naše věžka je na D7. Takticky to ale nevychází pro tah věž D8. A pojďme se podívat na to, jak ta výhoda je pryč. Třeba vezmeme na F7, dobře. Věž D1, to je šach, to musíme vzít, vezmem a najednou ten černý už má ty figurky ve hře a to jsme zrovna moc nechtěli. Ještě možná má ten bílý výhodu, dobře, ale už to není žádná hitparáda. Třeba tu bychom mohli vzít věž D8, ale to je ještě horší. Ten černý se nějak zaktivnil a wow, už to není tak příjemný. Takže dáma na D1 to taky nebude. Michal Tal zahrál tady jezdec na D2 a úplně ignoroval vývin černých figur a taky tak to dopadlo, protože z té výhody, a podíváme se do konce, ta partie skončila remizou. Ten kůň si dělá, co chce. To prostě nejde, aby si nepřátelský kůň dělal, co chce a ještě nám vzal pěšce. Jako ano, bude tam nějaká výměna pěšců za chviličku, ale to jsme zrovna nechtěli, abychom hráli takovou koncovku z tak dobré pozice. Na konci tady remíza. Dobrá, a jaký byl tady ten nejlepší tah? Ten správný tah, jak zabránit tomu černému, aby dál do hry svého jezdce, byl dáma na B5. A pojďme se podívat, že oba dva tahy, které tady může hrát ten černý, nefungují. Třeba střelec na F8 je špatný tah. Vezmeme věž F6. To je karde, to se musí brát. Dáma na D5, šach. A vezmeme si třeba po dáma F7, vezmeme si věžku na A8. V této variantě je stále ten kůň na B8 a nejde rozehrát. Skvělá výhoda, dokonce s pěšcem víc. Takže střelec na F8 tady nefunguje. Třeba by mohlo fungovat tah A6.
Ale právě rozdíl, proč to funguje, je políčko D5. Dáma na D5. A když se to vezmeme to pěšcem. Ten kůň stále i v této variantě nemá žádný tah. A třeba může ten černý vzít na C1, super, černý hraje bez koně. A ještě pár tahů bude k tomu, jako zákusek máme tohoto pěšce už na D5, za chvilinku D6, D7 a D8. Asi jasná výhra. No a kdyby tady ten černý uhl třeba na E8, tak věřím, že strategickým tady už je bílý vyhraný. Tak, takový jednoduchý diagram, který prostě měl v sobě jenom jedno správné řešení. Stačí zahrát trošičku nepřesný tah, teda v tomto okamžiku dovolit soupeři vyskočit a naše výhoda je pryč. Tak to by měl přemýšlet silný hráč a i z toho důvodu mám pro vás ještě jeden diagram. Tak jo, toto bude Anatolij Karpov, jak jsem slíbil, je tam, na tahu je bílý a zeptám se vás, kdo má výhodu? Máju černý anebo máju bílý? Jasně, velká výhoda na straně bílého. Proč? Tento střelec krásně ovládá spoustu bílých políček. Protože se hraje na obou dvou stranách šachovnice, tak střelec bývá silnější než jezdec. Dále máme na E5 pěšce, který bere prostor tomu černému, je příjemné mít prostorovou převahu. Dále, tento jezdec nemá žádný tah a už od dob Taraše platí pravidlo, že stojí-li jedna figurka špatně, stojí celá pozice špatně. Dobře, máme výhodu, máme ještě dobrou věžku, tento jezdec může někdy na C5, A5, D4 a nemusí spěchat. A samozřejmě dáma a věžka, není těžké je nějak vylepšit. Dobře, ale co má tady bílý hrát? Jak tu výhodu svoji, kterou tady má, má nějak stupňovat, má ji využívat? Já ukážu špatný tah, abychom viděli, co se stane, když zahrajeme tah, který opravdu se nepovede. Zahrál bych třeba takový normální tah na H1. Možná, jako bychom si připravili tah F4. A teď se pojďte podívat, jak se ta výhoda tomu bílému vypaří. A5. Když to vezmeme, soupeř se zbaví jezdce, my to vezmeme, máme tady slabýho pěšce, tady je volný pěšec, ten jezdec vyskočí třeba na F5 nebo na G6 a věřím tomu, že tady ta výhoda je pryč. Takže A5 je nepříjemný. Po A5 můžeme zahrát B5. No jo, B5 má nevýhodu, že ten bílý najednou cítí šanci na poličku C5. Na poličko C5 míří kůň, tak ho vyžene tahem A4, ten tah A4 si zapamatujte. No a ten kůň uskočí asi na D4, jezdec na C5 a najednou to taky není ono. Ten kůň vyskočil na C5 a nejsem si jistý, jestli jsme spokojení s tím, co jsme dokázali udělat s naší výhodou. Nejsme, že ne. Takže vidíme, co hrozí. Hrozí tah A5. Teďka bychom mohli přemýšlet, jestli tomu nejde nějak zastavit. Tak třeba dám na D2. Na první dobrou jsme zastavili tah A5. Pozor, trošičku problém je tady, že černý má ještě jeden plán, jak se z pozice vysmeknout. Tahem F6. Dejme tomu, že to vezmeme, věž F6. A najednou nějak se to tomu černému rozehrálo. Napadá na F2. Hrozí někdy E5, E4, D4, prostě nějak mu to začíná hrát. A co mě vadí ještě, že tento jezdec může na D6. Takže to, co jsem chtěl, se mi nepodařilo. A vidíte, že ten tah F6 je taky problém. Dobrá, možná se pokusím teda zahrát tah střelec na B1. Ať vidíme, že si s tou pozicí můžeme pěkně pohrát a ten, kdo nevyužívá svůj čas na maximum ve svých partiích, ten přichází o takové zážitky, protože v těch pozicích je spoustu tahů, které nás třeba nenapadnou a které by nás mohly napadnout. Dobře, dejme tomu A5, dáma na D4
Vzetí a Billy by byl spokojený. Jezdec je stále zamčený, máme C sloupec, stále máme střelce, stále se hraje na dvou křídlech a fajn. Tohleto by bylo malé nebo velké vítězství bílýho. Ale bohužel, jak jsem říkal, po střelec na B1, ten černý nemusí hrát A5, ale zahraje F6. A zase se nám to malinko rozpadá. Možná ten černý může i věž C8. A třeba půjdeme na H1, věž C4, možná vezmem, dáma. Jako rozpadá se nám to a ta výhoda tam nikde není. Správný tah, co tady zahrál Anatolij Karpov, byl fantastický tah dáma G4. A teďka nechám na vás, jestli dokážete najít, jak tento tah zastavil tah A5 a jak tento tah zastavil tah F6. To je pěkné, abychom pochopili a objevili tu krásu tohoto tahu. A5 tah nevychází pro hodně důvodů. Ten důvod číslo 1 je třeba střelec H7. Samozřejmě král H7, dáma H4 a je to nejenom šach, ale bereme i jezdce na E7. Máme pěšce víc. To by se nám mohlo líbit a kdyby se nám to nelíbilo, tak máme další možnost po dáma G4 A5 třeba zahrát B5. Tady ta výhoda, že tah A4 nehrozí, tím pádem černý nezíská políčko C5, a stále ten kůň nevyskočil. Kdykoliv můžeme dáma D4. Tak, dobře, A5 zastaveno. Co tak tah F6? To byl ten druhý tah, který nám trošičku vadil. Věřím tomu, že dáma H4 je taky odpověď. Hrozí vzít na H7. Tak, tah H6 je zase problém, protože tady je spoustu slabých bílých polích. Ten střelec je bude milovat a bude si je vychutnávat, kdykoliv dostane šanci. Takže tohleto je nebezpečné pro černýho. K tomu stačí zahrát věž E1 a možná na E6 má ten černý novou pěšcovou slabinku. Teda nejenom, že ten černý se nedostal z té pozice, ale ještě se oslabil. Dobře, možná by mohl zahrát jezdec na G6. Dobře, v tomto okamžiku by šel mzít ten jezdec a dáma na D4. I teďka jsme zahráli dobré tahy, protože stále jsme nedovolili tomu jezdci vyskočit z políčka B7 nikam. Pěkná a krásná výhoda. No, stalo se partii F5, dáma D4, jezdec na D8. Je jasný, že ten černý chce hrát na C6, a já mám pro vás poslední otázku. Co tady bude hrát bílý? A já věřím tomu, že jste všichni zahráli tah B5, protože to byl přesně tah, který zahrál Anatolij Karpov. Nepustil ty černé jezdce zpátky do hry a i z těchto důvodů potom tu partii vyhrál. Hlavní myšlenka tohoto videa byla, abyste přemýšleli nad tím, co chce hrát soupeř. A není to jenom o tom, že vykrýváte hrozby, ale třeba bráníte mu v jeho tazích, bráníte mu ve vylepšování figurek, snažíte se, aby měl stále váš soupeř špatné figurky a tohleto je abnormálně silný plán, silná myšlenka a cesta je hrát skvělé šachy. Tak o tomhle tom bylo tohleto video. Doufám, že se vám líbilo, proto standardně děkuju za každý like, odběr a komentář. Moc děkuju a doufám, že se potkáme zase někdy příště u nějakého dalšího videa na kanálu Robert a Petr Šachy. Mějte se fajn, ať se vám daří, ať jste zdraví a někdy příště. Čau.